Tenhle stůl se jmenuje sup. By to mohlo vypadat, že je to takový švihák a že vůbec se supem nemá nic společného, že za mě sup je takový dravý zvíře, který žere mršiny a tenhle stůl je vlastně krásný. Takže to nejde dohromady. Ale je tady právě ten detail té křivky, která připomíná zobák supa. Máme tady skosenou desku stolu a vlastně křivka té desky, ta skosená, přechází do oblouku, který se navazuje na tu nohu. Je to jak z boku, tak z čela stolu, i když noha má základnu čtvercovou, tak nemá vůbec ostrý hrany. Je to praktický. Samozřejmě je to praktický, je to super hlavně do rodin s dětma, kde řeší, že mají na stolech ostrý rohy a musí tam lepit takový ty nepěkný plastový krytky. Tohle je to úplně úžasný. Je to pěkný zase do interiéru, kde mají nějaký jakoby zaoblený věci, zaoblený detaily. Ta deska jako přitíká do té nohy. Na to, že je to dřevo, že je to pevný tvar, tak tomu jenom těma křivkama dát ten pocit, že najednou to dřevo teče. Vlastně to je takový dřevěný vodopád.